just for you. Endless sweet dreams, and you world you're taken to. You live and you breathe only for me, yeah. Deeply and eternity. You've been captured, compromised. I'll meet you where it hurts and take your life. You are a prisoner to their paradise. Just come and take your life. Keep holding on and on and on tonight. 'Cause I got you, I got you, I got you, I got you. I know exactly what you're feeling. Your heart is driven by your voice. I know of every little demon. Baby, you ain't never had a choice. I know exactly what you're dreaming about. Know how to give it to you right. I know exactly what you need, and baby, what you want, what you want, what you want, what you want. You've been captured, compromised. I hit you where it hurts and take your life. You are a prisoner to the paradise. Just come and take it back. Keep holding on and on and on tonight. 'Cause I got you, I got you, I got you, I got you. You've been captured, compromised. I'll meet you where it hurts and take your life. You are a prisoner to their paradise. Just come and take your flight. Keep holding on and on and on tonight. 'Cause I got you, I got you, I got you, I got you. Kopasz, mint a fa, télen, hogyha fagy. Cuki veled, ha bármilyen is vagy. Ő helyes, mint a Tom a Top Gunban. Karban ringatom a szinti tokjában. Ő erős, mint a hó, és bátor, mint egy hegy. Édes, mint a só, de egyszer egy az egy. Nem mozog soha, fent a színpadon, de a szív doktora egy nyári címlapon. Mert mindenki ő valamennyire, és ő neki kell neked lennie. És te vagy ő, és ő meg ti vagytok. Kórusba kedves bitangol, hogy Szint is Laci! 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 Te sem vagy hétköznapi! Nincsen már haja, de soha nincsen kalapban. Ha
nagy levegőt, és ordítsd a szöveget, hogy ti vagytok, mi meg ti, és ti meg mi vagyunk, vagy én meg te. Remélem boldog mindenki, rátérek a lényegre, Čau, hogy pico. Szint Jau, is čau, Laci. pico. Au, jau. Szint is Laci. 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 Teljesen vagy hétköznapi. Mert mi közösen vagyunk a nagy család, például Szint és Laci, a nagypapád. Mi közösen vagyunk a világunk, ha bántanak téged, mi berágunk. Mi közösen vagyunk egyfajta, ha az egyik a másikat felfalja. Mi mindannyian teszünk ellene, mert a Richard Gere már egy nem zene. A Richard Gere már nem zene. A Richard Gere már nem zene. A Richard Gere már nem zene. Majd a Richard Gere már egy nem zene. Čaute všetci. Čau Rany, čau Has, čau Peco. Neviem prečo... Au, kurva. Som myslel, že to bude menej bolestivé. Neviem prečo by som... Čau Hyena. Prečo by som to o mesiac nahadzoval naspäť. Som trošku ubolený, pocitovo trošku unavený, ale hádam zvládneme. Ešte toto upracem. Ešte toto musím upratať. Dám si možno šluk a možno mi bude dobre. Radšej som si nedával, ale asi si budem musieť dať skôr, ako som chcel, lebo... Kde sa to... Aha, toto odobrať. Dobre, áno, odobrať. Kde som to ešte dával? Tu som to ešte dával. Odobrať. Áno. Aj tuto. Dobrať. Takže teraz otázka, čo si dáme takto, keď sme takí uvoľní. Počkajte, ja viem, čo by som si... Kombinácia počasie a neviem, čo mi bolo včera. Včera normálne sa mi hlava točila, že sedel som, mal som pocit normálne, že padnem. A zvoní mi v ušách ešte furt. A blivno mi bolo včera normálne, že ja som sedel a že musím si láhnuť. No, nedobre mi bolo. Tuto vo videách dal Peco voľaké videjko, jak sa robia voľaké drahé meče. Takže to by sme si mohli dať, ja by som si dal A nevadí, tak však Adoska znese. Reku, nechcel som byť moc zhulený, keď dojde Adoska, ale však ona znese. Lebo ešte Aduska nebola, tak ešte Aduska nás bude rušiť. Tak neviem ani akú hru si dáme, ale dal by som teda to video. Ukáž, koľko to má. Čo dal 5? 25 minút. Chcete si pozrieť video, jak sa robia najdrahšie meče na svete? Veď som mi to sem hodil do oného. Do videa na stream. Môže byť? Zatál? Alebo máte vy niečo lepšie? Čakaj, ja sa ešte pozriem. Som dlho nepozeral na dejepis inak, či tam nemá niečo nová. Hello there. Ahoj, Majky? Tu Majky? Ahoj, Majky. Tak asi ne.
Asi tam nie je nič, čo by som si chcel pozrieť. Od dejepis inak. Tak asi by som dal to videjko od oného a potom by sme kúkli, čo by sme si dali. Neviem. Keď som takýto oťapený snowrunnera. Mám aj pocit, že by som sa mal prerovnať, ale viem, že to nepomôže. Idem, nejdem. Hej, ne, hej, nejdem. A dobre ne, už hej, tá. ne, hej. Íď stadi do piči, už ty falát kokota. Dobre, Miško, však nekrič. This is a video about how Japanese swords are made. Swords that are strong enough and sharp enough to slice a bullet in half. The access we got for this video is incredible. We were able to film everything from gathering the iron sand, to smelting the iron, forging the sword, to sharpening and polishing it. They even let us use it. That is so cool! The method of making these swords has remained virtually unchanged for hundreds of years, with everything done by hand. They are still considered to be among the best in the world. The Japanese made a weapon that was the absolute pinnacle for their style of warfare and the materials they had at hand. These swords are held in such high regard that one from the 16th century has been appraised at $105 million, making it the most expensive sword ever built. In the Shimane province of Japan, there is a smelter that is lit for only one night each year, where steel is made in the same way it was 1,300 years ago. It's known as the Tatara method, and only steel made in this way ends up in the very best Japanese swords. And we were invited to come film it. Just after 9 a.m., the ceremonial prayers are said and the fire is lit by a Shinto priest. Everyone that will be working the smelter will be here for at least the next 24 hours. That includes Veritasium producer Peter. I'm committed. We're gonna do this. It's gonna be fun. Sword making in Japan goes back about 3,000 years, but in those days swords were made out of bronze. We're not sure how people first learned to smelt metal, but it was likely related to pottery. In that you were using these rocky ores to make glazes and such for pottery under very controlled atmospheres, and then maybe the potters found metallic beads in the bottom of the furnaces that they were firing at. This possibly gave them the idea. Bronze was discovered before steel because it's an alloy of copper and usually tin, both metals with low enough melting points that they can be smelted in regular pottery kilns. The problem with bronze is that although it can be sharpened, it's too soft to hold an edge for long. So Japanese sword makers shifted to steel 1,200 years ago in the Heian period. This is what most people would recognize as a Japanese sword. It's made of steel with a curved blade. Steel is an alloy of iron, the fourth most common element in Earth's crust. The oceans of the world used to be rich with dissolved iron. But 2.5 billion years ago, cyanobacteria started photosynthesizing and creating oxygen. The iron reacted with that oxygen, precipitating out of solution to be deposited at the bottom of the ocean. Incidentally, the cyanobacteria were poisoned by the oxygen that they themselves produced, so it's thought that when levels got high enough, they died off. And as a result, oxygen levels dropped and iron no longer precipitated out of solution. Then the cyanobacteria could multiply again and the cycle repeated. That's why most of the world's iron is found in layers of sedimentary rock called banded iron formations. Each layer of iron was formed during a global flourishing of cyanobacteria that infused the ocean with oxygen.
The majority of the global iron supply comes from these banded iron formations because of their high concentration of iron, up to around 60% iron oxide by weight. But Japan, with its mostly volcanic geology, has barely any of these sedimentary iron oxides, and this is likely why the country was late to the steel production game. Archaeologists have found steel artifacts in Anatolia, which is modern-day Turkey, that are nearly 4,000 years old. But in Japan, metals, including steel, were imported from China and Korea up until the 8th century, when Japan started making its own steel. So where did they get the raw ingredients? Well, igneous rocks like granite and diorite still contain iron oxides, just in much lower concentrations. But as the mountains are weathered, these iron oxides are broken apart and washed downstream. Eventually, they become part of the sand. The Japanese noticed that because iron oxides are denser than other minerals in the sand, they accumulate in places where the river changes direction or speed. The heavier iron sinks to the bottom and the lighter material is washed away. To amplify this effect, they deliberately created diversions in the river to increase the concentration of iron. What you do is you dam off a section of river and then you drag sand into it. Because iron is heavier than the other parts of the sand, it is the thing that gets left behind and everything else gets washed downstream. With this method, you can get iron sands with 80% iron oxides by weight. That's more concentrated than high-quality iron ore. And since it has fewer impurities, it's an excellent source material for high-quality steel. If you heat up those iron oxides to over 1250 degrees Celsius, you can break the bonds with oxygen and get pure iron. But pure iron is actually softer than bronze, so in its elemental state, iron provides no advantage. But nature gave humans a lucky break. One of the few ways you can heat something up to 1250 degrees is with charcoal. And charcoal is basically pure carbon. And if you add just a little bit of carbon to iron, it creates an incredibly strong alloy, steel. Yeah, a lot of people see it as a heat process. I see it as a chemical process. Alloys are usually stronger than pure metals because they contain different sized atoms. And this reduces the ability of atoms to slide past each other when an external force is applied. So I've just been given gloves, other gloves, and a towel. So things are very much getting real. I'm genuinely quite worried. And here is the room with all of the charcoal that we're going to be using overnight. There's just bags and bags of this stuff. There's a Buddha saying, before enlightenment, chop wood, carry water. After enlightenment, chop wood, carry water. I'm here? Okay. So we're lining up on the four corners, I guess. Whoa. Oh boy, didn't do a great job of that. So the rain is coming, so we're quickly getting all of the charcoal out and then measuring it. So each bag of these is 10 kilos. Okay. So with the iron sand, it is mixed together with water, because if you don't mix it with water and you put it on the flame, it just flies straight up. But if you mix it with too much water, then there is water that's going to heat up, it's going to become water vapor, and the whole kiln could explode. Terrifyingly enough, they do this by feel. They mix in enough water until the iron sand is clumpy, but again, if it's too much, the whole thing could explode. Hi.
Okay, put some iron in. It is just past 4 in the afternoon, and over the last couple of hours, we have added 250 kilograms of charcoal and nearly 60 kilograms of iron sand. So yeah, it's a slow process, but I think we're starting to get somewhere. I have no idea because obviously the thing is hidden, but it should be growing. To achieve the high temperatures required to make steel, you need a strong, steady supply of oxygen. For hundreds of years, this was provided by huge foot-operated bellows. It would have taken an around-the-clock, full-body effort by many men to maintain the furnace's temperature. When I came here, I was a little bit sad that the bellows were electric. I really wanted to, have this proper experience, have this proper workout of stepping on these bellows for 24 hours. The temperature inside the smelter gets up to 1500 degrees Celsius, just below the melting point of iron, which is 1538 Celsius. So the iron being smelted isn't liquid, but it's soft and malleable enough to clump together into a big block of iron. No matter how high quality the iron sand is, there will always be some impurities, like sulfur, phosphorus, and silicon oxides. They combine with carbon from the charcoal and melt at a lower temperature than iron, so they become liquid and flow to the bottom. This is known as slag. After many more hours of adding charcoal and iron sand, it is time for the first removal of the slag. Before the first removal of slag, another prayer is said. Oh, that's insane. So for the last 3 hours, there's been 3 processes that we've been doing. 1 is adding the charcoal, 2 is adding the iron sand, and 3 is opening up the smelter from the bottom to break apart the impurities so they can flow out. Ale Aristu. No hneď mi je trošku lepší kokos. Možno si dám ešte jeden šluk. A boha škoda, že... One you guys will know. It's 3:16 in the morning. Ale I'm still here. And I'm really sleepy. Áno, tie najdrahšie, že tá najviac tradičná verzia. So it's currently 6 o'clock in the morning the next day. We've been smelting for 21 hours. I'm exhausted, but the sun is about to come out, and it's been pretty amazing. I gotta be honest. We gotta close these doors really quick before they get mad at me. At 9 a.m. the next morning, the smelting is complete. A total of 614 kilograms of iron sand and 670 kilograms of charcoal were added to the smelter. At this point, in a traditional smelter, the only way to get the steel out would be to break it apart. These days, a crane is used to take the smelter apart. Oh, wow, okay. Oh! Tam sú jakety teraz. And what is left to show for all that hard work is a 100-kilogram block of steel, iron, and slag. Only around a third of this block is high enough quality to be used in sword making. Oh, that's insane. That's so cool. The result for all the hard work. This is step 1 of making a Japanese sword. The steel is sorted by quality and carbon content, which is also done by eye. In fact, this is one of the exams you need to pass to be certified as a swordsmith. Then the different grades of steel are sent out to one of 300 swordsmiths around the country. Only 30 do it as their full-time job. And one of them is Akihira Kokaji, who we went to visit next. This is when the forging of the sword begins. In a coal oven with hand-pumped bellows, the steel is heated until it is soft and malleable.
Then, using hammers, the master swordsmith flattens out the steel. In the old days, this would have been done by the swordsmith and 3 apprentices. The swordsmith using a smaller hammer would set the rhythm, and the apprentices would use big mallets to flatten the steel. Whew. That was terrifying. These days, electric hammers are used. When the steel is flat enough, it is then bent back on itself. And it is then hammered again to press the steel back together into a solid block. Ja neviem, jak sa volá, ale tuším som s ním videl podcast. So why go to all this effort, flattening the steel only to fold it back on itself and end up with a chunk of steel the same size as before? Well, because folding does 2 very important things. First, it spreads out the impurities like silicon, sulfur, and phosphorus. It spreads them out throughout the steel. This ensures a uniform consistency without any weak points. Second, it gives the steel a grain. After folding the sword, it is now reinforced in the direction that it will be hit in combat. And as a bonus, the steel is exposed to the air, so there is a small amount of oxidation, creating a darker colored steel, which when folded makes beautiful patterns. There are some swords which have more than 1 billion layers. Now, this doesn't mean the sword has been folded 1 billion times, since every fold doubles the number of layers, so you only need about 30 folds to get 1 billion layers. But usually, a sword is folded 10 to 13 times, resulting in a few thousand layers of steel. Now, a blade isn't made from a single block of steel. The carbon content affects how hard the steel is, so different carbon percentages are used in different parts of the blade. Because carbon atoms are much smaller than iron atoms, different parts of the blade. Because carbon atoms are much smaller than iron atoms, they can fit inside the crystal lattice of iron. These trapped carbon atoms then apply an outward force to the lattice, putting the steel under stress. The higher the carbon percentage, the harder and more rigid the steel. But this hardness comes at a cost. The steel becomes brittle, making it more likely to chip and shatter rather than bend. So what swordsmiths do is they use steel with different carbon contents for different parts of the blade. The edge is always high carbon steel to make it hard and rigid so it can maintain a sharp edge for a long time. But the spine is usually made of lower carbon steel, which allows the sword to flex without breaking. This is done by welding together pieces of steel with different carbon contents. So we have about a 15-minute break because, it takes a while for the iron to heat up and then meld together, and then we're back in there. It's very hot. It's very, very hot in there. It's kind of unbelievable that he can do this for 4 hours at a time. After the sword is hammered into shape, which is a straight blade, it is covered in a layer of clay, a thick layer for the spine and a thin layer for the blade itself. It's then heated in the furnace and then rapidly cooled in water, a process known as quenching. And because the layers of clay have different thicknesses, the rate of cooling is faster for the edge than the spine. When the steel is heated, carbon enters the iron lattice, and since the spine of the sword is covered in thick clay, it will cool slowly, giving time for the carbon atoms to leave the iron matrix. This will lead to a very low carbon steel called ferrite, but the carbon atoms which have left the matrix will be caught by other iron atoms and create a type of steel known as cementite. The combination of ferrite and cementite is known as pearlite, and it's a mostly soft and ductile form of steel, though parts of it are hard due to the cementite. So pearlite forms the spine of the sword. In contrast, the very thin layer of clay on the blade means that it cools very rapidly, so more of the carbon is trapped in the lattice.
This forces the lattice structure to change from cubic to tetragonal, making a form of steel known as martensite. Since the trapped carbon puts stress on the lattice, martensite is incredibly hard, exactly what you'd want for the edge of a sword. The tetragonal lattice structure of martensite also takes up more space, so the edge of the blade expands relative to the spine, curving the sword backwards. The iconic curve of a samurai sword comes from the formation of martensite. You can actually see the boundary between different types of steel in a finished sword by the difference in color. This is known as hamon, which literally means edge pattern. At the Victoria Albert Museum in London, there is a Japanese sword that has a very detailed little dragon in the hamon, and I've looked at it many times and I don't know how he did that. About 1/3 of all blades shatter during the quenching process. You quench it once and you thank the stars that you made it. The sword is then placed back in the forge to evaporate any remaining water. This also provides a little bit of energy to loosen some of the crystal structures, making the sword less brittle. And that's about the extent of the tempering process on a Japanese sword, which that might be enough to relax things a bit, but they kept the edge much harder than you would have in the West. After the sword is forged, it is sent to a polisher. The polishing and sharpening of a sword is also done by hand, with whetstones of different coarsenesses. It can take a month to sharpen and polish a single sword. One of the things that I love is that this table is sloping down and the entire floor over there is sloping down. So when you add the water, all of the residue and all the water, flows downhill. So it's not perfectly flat. Sometimes the swords are also engraved with beautiful patterns, though this is quite rare. And after all that, the sword is done. To learn how to use a Japanese sword, Peter got a lesson from a master, Takara Takanashi. He is the 10th generation student of Miyamoto Musashi, a legendary samurai. Musashi killed his first opponent in single combat at the age of 13. He spent the rest of his life perfecting his sword fighting, inventing a new technique with 2 swords. Musashi fought in more than 60 duels to the death, and he won every last one of them. There is a story about a duel that took place during a snowstorm. As he faced his opponent, katana outstretched, Musashi was so calm and kept his sword so still that snowflakes began to accumulate on the thin edge of the blade. So during the lesson, I thought I would get to use a katana, but instead we spent the entire time learning how to take the blade out of its sheath and then put it back in. So when I actually got the chance to use a katana to slice through some things, I was deeply unprepared. Well, it looks like it's your turn. I'm so scared. Okay, so this has been an amazing day. We've looked at some beautiful katanas, and now these wonderful people are letting me use one of their just unbelievably beautiful pieces of art to chop some things. This is kind of the best day ever. There really is something remarkable about Japanese swords. The amount of care, attention, and expertise that each step requires, from the gathering and refining of the iron sand, to the smelting, to the forging and sharpening a sword, each step takes so much time and skill. It's incredible that all these things were discovered by trial and error to produce artifacts of such high quality that they are still prized centuries later. Before I made this video, I didn't really appreciate that swords can be art. To me, it's a good reminder that whatever you do, you should do it with deep care, attention to detail, and love for the craft.
Do that enough times, and you might just make something beautiful. Hey, this part of the video was brought to you by Henson Shaving. You know, making high-quality things is hard, and as far as I'm concerned, Henson make the highest quality razors in the world. The katanas of the shaving world, if you will. I've been using their AL13 razor for the last year, and it's the best razor I've used by a long margin. One of the reasons for that is Henson really understands the physics of shaving, because as aerospace machinists for 20 years, they understand how to cut things effectively. They get precision. Human hair is much harder than the skin it's growing out of, and as a result, typical razors drag and pull on the hair while cutting. What a multi-blade razor does is it assumes that the first cut will be ineffective, and so they build in extra blades to cut the hair before it can snap back into position. And that does result in a good cut, but it also increases friction, leading to razor burn and skin irritation. Henson carefully studied that problem. Je to blazenutie tomu nad komický, tady je link nůž z rýžové mouky. Ešte sa na chvíľku, rýchlo sa len zaseknem. Rany, myslíš, že to je dobrý nápad posielať mi takéto videá, keď som v takomto stave? Počkaj, a hentá fejková katana, ona není ostrá? Ja som toho prokastinovala pri sestniceva. Ja mám doma reálnu ostrú sekeru, to mi stačí. Magor. Tak ten musí byť na piku. Veco ide vyrobiť nožík z rýžovej múky. Vyzerá to tak, že je pixel. Na to šporáku sa varieva piko. Chlapec si dal trošku viac než obvykle a teraz vonde. Teraz sa tu hrá na MacGyvera. Ja si tipnem vibračný stôl. Vibračný stôl na preosievanie, tak nie. Či? Počkaj, ešte možno mám.
Aha, na popy ho ide jar. Na popy ho ide jar. V miešku mu hučí. Normálne v miešku mu hučí jak oné. Bystrina vo Vysokých Tatrách. Aluminium oxid? Čo je aluminium oxid? Čo je aluminium oxid? Nechápem furt, čo to je. Má to slovenský oný význam, ako ja neviem, Dural, alebo také čosi? Alebo Silon? Už viem, na čo to robil. Bráško, to je iný MacGyver. To je iný MacGyver toto. Bráško, tak ty ideš ťažko na piku a máš ADHD. Prečo to dám bližšie k sebe, keď je tá vajca? To je 0,0 extra špeciál. Braško, teba nech si daj mu do kartelu kokeš zdroviť. Ja neviem, Rany sa opýtaj, voľaký týpek z rýžovej múky robí nožík, akurát doteraz robil len rýžovú múku. Jak MacGyver, ty kokot. Jaký kováč?
Konovi sa v tvare kravy. Veď vyrábame nož. Nevidíš? Rýžový nož. No, presne. Príloha varený rýžový nôž. To si kokot. Tu budeš budúci mesiac. To ti jebe. Poprosím jedno rýžové sepulku. Počkaj, Harrison, s tým budem ešte krájať. Čau, Beno. Došiel si v najlepšom. Týpek urobil nôž z ryže. Nie, hodina varenia. Áno, chápeme, je to tvrdé. To si kokot, to sa chceš porezať nožikom z ryže, ty kokot. Dobre, pekne chrumkáš. Ako... A tak radšej kúpim v Tesku za 7 € nožík, jak sa jeba celý deň z rýžu.
Dobrý Magor. Dobrý Magor. Príde do vás si poprosím jeden rýžovár. Potrebujeme viac? Čoho viac? Viac nožíkov z jedla? Čo vás bol? A čo dáme? Z čeho? Ktorý? Viac ríže. Každé video má viac ako 2,5 mega. Kokos. Škoda, že nevieme, čo sú tie popisky, že čo je z čoho. Kokos, že 28 miliónov. Štyridsaťštyri. Ty jebe. Nech skúsi spraviť zo slovenskej ríže. No nič, čo si dáme? Jakú hru? Jakú hru si dáme? Dáme SnowRunnera? Alebo ozaj chcete ešte jedno video o nožíku? Brother, what's that? What's that, brother? Dobre, chápem, že to je asi, že nie. Alebo to bolo na toho SnowRunnera? Ja si na 30 minút láhnuť brb. Ideme na chrobáke. Ideme na chrobáke. Jednotky do chatu, ak ideme na chrobáke. Díky za videjko, áno, pobavil som sa. Nejdem, hej, hej. Idź tady do piči, už ty falát kokota. Dobre, Miško, však nekrič. Ľudia nechcú, oni. Ľudia nechcú ten chrobáke. Tak čo dáme? Mission failed. We'll get them next time. Dáme toho SnowRunnera? Áno, hrávame Helldivers. Teraz som sa pýtal, či ideme chrobáke a ako bolo to tu velice, že
Brother, tak ideme na Snowrunnera. Presne, tady to nikoho nebaví sledovať rovnako ako Tarkov. A k tomu si dáme song requesty. To je ešte väčšia nuda. Fuck. Hneď ti ho dám, len vyhodím sa z hry. Tak neprehazuj mi kategóriu, tak ja to vypnem. Tak ideme na chrobáke? Tak počkaj, vypnem Snowrunnera a ideme chrobáke. Však vypínam to more, chill. Krista Boha. Ktorý sa konec. Vidíš, to radšej oné. Horky, že ti pustím pesničku, keď chceš. Chceš? Chrobáke. A zapínaš? Ja som ešte nemal ladusku. Dobrý, akurát... Ne. Len ja sa tuto musím nejako vypnúť. Super Earth, our home. Prosperity. Liberty. Hi there. Democracy. Our way of life. Oh, hello. But freedom doesn't come free. No! Sweet liberty! No! Look familiar? Scenes like these are happening all over the galaxy right now. You could be next. That is, unless you make the most important decision of your life. Prove to yourself that you have the strength and the courage to be free. Join the Helldivers. Become part of an elite peacekeeping force! See exotic new life forms. And spread managed democracy throughout the galaxy. Become a hero. Become a legend. Become a Helldiver. Brother, what's that? What's that, brother?
I'm back a dosku som mal, ak som zabudol povedať. Tu mám webka. Hyena, dáš mi ty kód, alebo... Zabudol, došlo nám to. Alebo jak si hyena na Steame? Ah! Všimám tvoji rúži. Tak ku komu sa pripojíme? Skúsim sa napojiť na hyenu. Alebo, počkaj. Malo by ma oné. Tak ja mám zapnutú hru more. Allied destroyer has joined squadron. Klasika, tu 5 FPS. Debil. Zapneme si invoice v hre a budeme na Discord. Jak chcete? Jo, ahoj všichni. Dobre, tak v hre. Halo? Halo? No už to zapnu. Je to dobrý. Piči. Ďalšia hra, čo mi bude vypínať? Jdeme teda na ten Discord? Výborne. Ja radšej vypínam všetko, čo nepotrebujem. Takže sme späť a tí, čo ste nepočuli, dajte si F5. Máme na čo motul? Nemáme. Halo, halo? Halo, halo? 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 Do piče vyjebané skurvené SFX.
Dávám tam teda jenom 3 na začátek. Dobre. S... Do piče vyjebané skurvené SFX. Môžem streliť nejaké hrobáky. Áno, Frigo, musel som. Vieš, ako to je ako kofola, keď musíš, tak musíš. Či jak to je. Neviem, čo ideme. Tak si zoberiem taký priemerný. Je to jenom 3, takže nic moc řešit nebudeš. Přemýšlím, co vole. Posadíme hyenu do mecha. Nevím, či to chceš riskovat. Ja, ty nemáš zatím nic jinýho, že? Takže můžeme... Zveru, ne? Jo, ahoj Flico. Už ti letíme. Hyena, tam máš oné ropůtka. No, tady máš mecha. Lol. Macha, pořád je občas bytý a když si střelíš raketu pod nohy, tak je po tobě. A občas i když ji střelíš jen tak tě to zabije, takže krásně to funguje. Jdeme kam? Dobré, že jsem to vyfasoval já teda. Já jsem s tím hrál včera jednu hru a fungovalo to bez problémů celou dobu. Už jsou to té svině. How'd you like the taste of freedom? Kurva. Bug tunnel breach! Reloading! Another sample collected for democracy. To ještě pořešíš, Mikey, ne, aby to šlo. Aby jsi se bavil bloka.
Koľko to čo bolo? Už si odjebal. To piček vystrelím a to ujebe. OK, takže mechy nebrat, pořád. Request approved. Deploying reinforcements. Tak tady ti házím aspoň gulomet. I když ty máš ten svůj, ten je taky dobrý, ten první. S tímhle tím máš výhodu, že můžeš běhat a přebíjet za chůze. Skoro mi to sice jeblo na hlavu. No, nesmíš to sbírat jak bombony. To ti jebe, že prežili. Ty rakety nejsou dobrý na zabíjení malých hrub. To už je lepší fakt granát. Můžeme vedlejší úkol pak jít zachránit ty civilisty. Co je kde? Nahoře to je označení, nebo tabulátorem si zapni mapu a když si chceš něco vyznačit, tak jak máš vytáhnutou mapu, tak drž pravý tlačítko myši a levým to označíš, kam chceš jít, nebo co chceš označit. Tady je před náma radar ještě. Teď jo, když ho aktivuješ, tak ti to odkryje celou mapu, že vidíš úplně všechno, co kde je. Jak to musíš hledat. Zpátky, co víte? To je strike. Dobrý. Jo, ještě tohle si můžeš vzít. Jedno. Štít. Já ho ještě nemám. Protože ty už máš. No, protože já jsem ho ještě nepoužil. Já jsem I'm on it. I'm on the terminal. I'll handle the terminal. Mission map updated. Requesting supply. Calling in an eagle. Dal sa by. Toto potvrdil, že som zdravý, tak vás by musím ešte z toho otravovať. Aj kokot.
Bacha, jdu to odpálit, takže utíkejte pryč. Jo, já jdem něco odpálit. Eagle 1 leaving combat zone to resupply. Tu som našiel nejakú dobrú pozu. Aj opla. A medaile. Kurva škarda. Dropping a pin, northwest, 300 meters. Sice to můžeme vyčistit celou mapu, ale na té trojce za to stejně není moc odměn. Takže je jednodušší udělat a víc XPček bude za to, že uděláme hlavní úkol a půjdeme pryč. OK. Jak povíš, ja som v stave, že ma musíš nasmerovať a pustiť. No, vypadá to, že si asi světlejší než ta stěna za tebou. Hej? Bez pičí. Jo. Ahoj, chrubák. Tady možná bude jeden charger. Vysvětli mi, jak si prežil, chrobák. Poslední kokot. Reloading! Mission at 30 minutes remaining. Jdeme zachraňovat civilisty. Takže máme... Stačí si najít vždycky to jedno to místo, odkud se vypouštějí a tady jsou snad 3 dokonce, takže to bude rychlovka. Tamhle je třeba jedno, jestli to neznáš ještě. Jak je nad tím ten žlutý, ten nesmysl, tak jak to aktivuju a otevřu ty vrata, tak je o tom můžeš vždycky vypustit jednou za čas. A pak je musíš hlídat, aby neumřeli samozřejmě. Ale oni doběhnou sami, nemusí běžet. Tu je ten oný potom, to tlačítko. Dobrý, už by to mělo jít. Už je to. To má jasně našli jedno. Aha, nestih. Stačí, když zůstaneš stát u těch dveří. Jako, teď tady bude toho tak málo, že na téhle obtížnosti, že není potřeba to vůbec nějak hrotit. Čo, už se schovali? No, utíkej. Tady mají totiž nějaký raketoplán, co je odveze. Ale jenom 21. můžeme zabít. Což nedělej, pokud chceš peníze, protože za každého zabitého dostaneš minus. Ti to prostě odečtou z peněz. Z odměny. Když už jsem dáš ty sám. Tagging location. Never mind. Calling down a walker. Ale což zase můžu přivolat. Ještě druhýho. Já už do toho volné vlezem. Ne, bojíš se? Možno. Ja som tu hodil oné, jak sa to volá? Štít. Chceš štít, alebo máš štít? Štíš? Robake. You have accomplished liberty. Expressing your expression.
Ani jdeš do mecha? Ne. Municiou. Far. I'm out. Ani jeden z vás ani jednoho nezabil těma raketama, mimochodem. Hej? Já jsem viděl, jak buchol. Ne, buchol to do země, neudělalo to nic. Však vybuchol ten chrobák. Zabilo to zem. Ale vyzerá to po píši, keď to střílá. Je to fajn, dokedy s tím nevybuchneš. Jo, tak s tím může vybuchnout strašně snadno. To prostě nemá mít žádnou velkou výdrž, ale nemá tě zničit vlastní raketa, to je prostě blbost. To je pořád rozbitý. Od začátku to bylo, že občas, když se stočilo doprava a vystřelil raketu, tak tě to zabilo a teď to je bohužel náhodně kdykoliv, takže je to taková ruská ruleta, když střelíš raketu, jestli to znovu sejme nebo ne. Tak super. You may proceed to extraction when ready. Tagging location. West. No, do toho, keď som chcel streliť tú raketu, tak ma to odjebalo. Tak dík. To jak hyena přežila? No, ja tuším. Asi si byl krytej tím šutrem. Jak to, že som to nezavrel? Si zavrel mňa. Hodilo se mi to pod nohy, bylo to přesně tady. Aha. Tady to bylo, ten bomba, víš? Jo, tady ti stačí s tím mechem šlápnout na jeden sud výbušnej a končíš. Príjemné. Fajn. Jo, když jsem v něm, tak radši se nemoc nepřiblížíte, protože vás můžu taky zašlápnout. Extraction shuttle inbound. Jo, něco, co jsem neviděl, ten mech má i útok na blízko. Throwing grenade!
T-minus 30 seconds. ETA T-minus 20 seconds. ETA T-minus 10 seconds. Requesting orbital. Firing. Pelican 1 approaching pickup. This is Pelican 1, preparing for touchdown. Air support. Here comes the cavalry. Eagle 1 rearming. Be back shortly. Countdown initiated. Stand by for takeoff. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent. Sa hádate s ubíjami účka, alebo to? Ahoj, Miluško. A Poppy na svoju obhajobu nepovie nič. To mlčí ten svedčí. Tak co, Majky, už se přidáš? Pokajú ústí, to je niečo ako týkajú, ale pijú... Miluška si s Poppym pořád kotá. Si koky level up. No friendly fire incidents. Well done. Že Bezo môže jednu hru s nami. Teraz co mám, return to ship, či? Ne, jdeme dál. Nebo jestli už sama nechceš hrát, tak se můžeš vrátit, no. Budeš hrát sám. Tak. Ale som v stráčke... Tak čekáme na Pekovana, si připojí. Když jsem kvůli němu zapnul crossplay. Teraz to vieš... Eliminovať hardware, vtedy navrhol som... Orbit synchronized. Has, ako by sme mohli eliminovať hardware failure? Navrhol som vešteckú gulu, moc značením to nepobrali. Ja neviem, ja moc to počítačov sa nerozumiem, tak ja toto nechápem, tento... To Majky akorát vysvětluje, co řeší, víš, a proč nemůže hrát. Nic jinýho. A potěší, no. Že tvoj Peko. Čau, tě. Teba. Čau, čau. Nepoberáš viac vecí momentálne. Helldivers to hellpods. Repeat. Helldivers to hellpods. Tajné. Vieš, teraz mi môžeš pustiť kľudne aj malé koníky, ľúbi Boh. Malé koníky, ľúbi Boh. Dáme sa requesty, vypnem hudbu v hre. Čiže čo? Elektrické zbranie sa nepoužívajú? Či aký tam je problém? Čo, kde? Majky písal niečo s elektrickými zbraniami, nie? Že tam nejaký problém, tak či ich môžem používať alebo nie? No údajně to kvůli tomu padá, ale já nevím, včera jsem, jak jsem mi psal, 4 z 6 her, co jsme hráli, měli jsme většina z nás nějaký elektrický zbraně a nepadlo to, takže to je o náhodě. To je prostě individuální. Tak to nebudeme riskovat radši, aby to někomu neschodilo hru. Dám si brokovnicu. Jakou brokovnicu? A jenom ty elektrický, to znamená ten Alex Rover, potom ta brokovnice elektrická a Tesla, běž, jenom tyhle 3, jo, jsou problém. Poppy asi mám
Ale neskoro, možno, neviem, uvidím. Keď sa musíš to skúsiť, či ti to bude robiť problémy alebo nie, ja som dal 2 hry s Arkom a 2-krát Crash. No to ja nebudem riskovať takéto veci. Nebudem skúšať nič. Jdeme jenom 3, nepotřebuje žádný Ark server. Dobre. A to Penny už čeká v Hellpodu, už se tam upekl. Bežím. Tady zalezlej. Jako jedinej. Rambo a furt je najúspešnejšia. Nech je prdel, zoberiem si ten ruksak. Tento ruksak. Zabudol som, granátomet má batoh. Ne, nemá. Já jsem ostatná zbraň jenom. A 3 zásobníky max k tomu máš. To je nápazovná granát. Napíšte tam Rambovi najúspešnejšia v porovnaní s čím, lebo mne sa nechce rozmýšľať. A čo ležíš na zemi jak bezdomový? Jenom můžeš si říct tady toho drona taky. Laserovýho. Tady tohohle, počkej. Tohle. Já jsem se vzal raketomet asi zbytečně, takže už batoh mám. On za to bude střílet nepřátelé, bacha, když se mu postavíš blbě nebo někdo jiný, tak může zabít i tebe nebo spoluhráče. Ale střílí laserem, takže vidíš kam to střílí, takže je to docela v pohodě. Tady to pojď vyzkoušet na nich. Jo, asi už si všiml, že ty zlatý paprsky, že to je loot nějaký. Většinou tam bývají dobrý věc. Ale jsou i jinde. Dobrá, keď mám toho drona, môžem si to sniper zebrať, či ne? Můžeš? Jasně. Nebo... Co si můžeš vzít? Akorát další batoh nemůžeš mít místo, nebo bys to prostě vyměnil, ale ty batoh nemáš, ty máš jenom za tu... ten kulomet, ne? You know, my favorite type of weed was cocaine. Jak ma hodilo se? Dober, kurva. Zabij taký pober, kurva. Áno, jedno hniezdo Fultonka, to tak akurát. Sú tam náboje topení, keby si chcel.
To bylo hodně otravný, já jsem byl non-stop zpomalený a horda na mě. Tagging map, west, 50 meters. Sample collected. To je čo? Closing a pin, north, 200 meters. Čo? Uploadujem data. Affirmative. Affirmative. Negative. A môžeš breakdance robiť. Dá sa. Dobre, môžeme ísť. To ma asi zabije, keď skočím od tohto šipku, že? No skús. Môžeš skúsiť. Skús, uvidíš. Asi nie. Pochoda. Dobre, kotrmelce. No a kde sú celé telúce chrobáke? Na tyhle obtížnosti asi nebudu, já myslím, že jsou o 7 výš. Piči. Čo tam je? Lampaše nemáme nějaké? Nevidím. Tady na nic nevyužiju raketomet, tak jsem to použil na toho zeleného brouka. On má přece nějaký pancíř. A když vás zebli, tak jste mrtví. Takže na to bacha. Střílejte na hlavu. Bug outpost spotted. Prepare to exterminate. Sending in an eagle. Reloading. Tagging map east, 200 meters. Tagging location. To malo byť na supplies. Jinak ještě je super, když přijdeš tady k těm nesmyslům, k těm jechýřům a bouchneš do nich. No, nebo střelíš. Tak dík. Sráč. Reinforcing. Telefonoval som po ten co stačí ťa stará, asi skončil? Ano, stačí. To trošku změnili, ne? Ne, to tak bylo vždycky. Ne. Jenom si to dlouho nehrál. Ano, bylo to tak vždycky. Reloading. To som sa nevidel trafiť do tvojich popla. O, ísť mám granátomet. Bug hive. Dobre. To krásně funguje. Dobré, dobré. Dobré, dobré. There's something here.
Ještě jsou tady všude po té mapě poschovávané takhle ty kontejnery. To je potřeba otevřít buď granátem, nebo pak když máš slagera a v nich jsou dobré věci. Třeba ty superkredity, to je ta pravivá měna. Medaile. To je hore nějaký ten zlatý, určitě ten bod, to si vypravám. Ano, k tomu přijdeš, otevřeš to. Může tam být i zbraň teda, což je asi nejhorší varianta. Ale zase, pokud to je něco, co jsi ještě nezkoušel, tak to může být fajn. Peňáze. To je taky špatná varianta. Aha, ale to jsou super kredity, to je ta pravivá měna, co se kupuje za peníze. Takže to je hodně fajn, to se vidí vždycky. Vidím, to město na východě. Aby co nabije, co tu? Prej nemáš náboje, tady jsou náboje. No tam jsou taky upekované, no, to je jedno. Až jak ten resupply, tak pak se valí všude možně ty bedničky a to ti doplňují polovinu toho, co ten resupply. A počku mě, otvoríme stežku. No jo, už běží. Já jsem tu nic našel. Dropping a pin. North. 200 meters. Robákov. Nějaké překvapení, ne? Robáky. Mission at 30 minutes remaining. Medaila. Fuck. A zachránte vojí na topení, no. To tam dojebal. Dva píče, no. Naraz. Super Earth's finest, back in action. Přes tu hlu nevidím ani kokot. Nějaká spora tu nebude? Asi ano, ale na téhle planetě to je běžný, je tady mlha pořád a prší non-stop. Nepotřebujeme se tam vracet, že ne? Ne. Ok, jednou jsem tam baráž. Nice. Opa. Aha, tak se musíme vrátit. A obojí to tady. Hej? Co to je toto osnaté? Takže tady je... Mína, nestupaj na to. Tak mám jít za tebou. Haha. Čo? Mám jít za tebou? No, tady neprojdeš přímo. Tu je priepasť? Ano. Dobre, takže obchádzame. Skoč tam šipku. Skoč. Treba skúsiť, možno dole nejaký loot. Peňáze. Zkouším a není. Jenom jsem se skutal dolů. A už se nedostanu ven. Musí jít hlubše. No to bude nic takého, když tady skočím, ale co mi zbývá. Tak já jdu. Jo, přesně jako Dark Souls, jak seš na určitý výšce, tak tě to automaticky zabije. Když tam skočíš. Dlhá obchádzka. To peníž žiješ? Zatiaľ, hej.
Northwest, 100 meters. You will never destroy our way of life. Pozor, letí tam. Cúvaj. No, to už neměl šanci vycouvat. On tam byl, presek tam hodil. Jako tady na hovno, že má obrovský rozsah. Strašně snadno s ním zabiješ někoho. A neníčí budovy ani. Ja som to hodil, vieš, keď vychádzali vonku. A zatiaľ môžeš kilovať granátometom hniezda. Čo netrafím ho. Tady se ti hází, válí nějaký nesmysl. To peníze. Hádžem si. A on si, aha, dobře. Zoberte len sample, jak to tam půjde. Chcete někdo zkusit tady tuhle zbraň? Pojďte si to tady prohodit. Když ty ji máš pekovaný, ten siko. Kterou? Tuhle. Aha, hej. Ale jen, aby to mohl zkusit. To je z toho nového Warbondu. Pokud to nepřehřeješ, tak máš nekonečnou munice. Když si budeš hlídat to, aby se to nepřehřálo. A je to super přesný a má to dobrý zaměřovač. Má to i výhodu, možná ti padne hra. Ne, z tohohle ne. Z těch elektrických, ty co dávají ty výboje. Arxorover, Tesla a ta brokovnice. Ty tady způsobují upád hry. Že čo? Zaujímavé. Môžem rakety púšťať. Čekám do terminálu. Jaké rakety? Je tuto raketa, aha. Au. Ostatní už jsou. Dobré, aktivované. Lepší, když tomu přijdeš a zmačkneš F-ko, to pak odneseš rychleji. Si môžete hádzať. Hej no. Se zapáleným by to byla větší sranda. Zapalím vám ho? No, strelo toho. Stačila jedna kulka, no, pokud to nebouchlo tak rychle. A to byla jaká ruská ruleta toto. No dobre, odpaliłem. No, a tu máš nohu, ruku. No, teď vás to odpálí oba, jo. Letecký simulátor. Tak hotovo, můžeme dát 4. Když jsme 4, tak by bylo v pohodě. Nebo i ve 3 to bude v klidu, si myslím, pokud pekovaný bude dělat, že má kol. Nejakú rýchlu, lebo idem od druhej po Šimona. Takže ja za 10 tam musím vyraziť bytu. No a od druhé bych to aj ja tak pomaličky vypínal. Aj kvôli bytu a rád bych to zapol večer.
Neviem čo večer, či... Asi toto zase, ne? Uvidíš, jako jak budeš chtít, no. Třeba vymyslíš něco zajímavějšího, co by tě bavilo víc ještě, nebo... Hej, mám tam, že mám dvakrát dopustiť shorelineu Tarkové, ale nie ste sami. Marking location. Cancel that. Musím dať normálne pauzu, lebo som pretarkovaný. Nič? Zoberte si mi to centrinu. Jena, poď si vyskúšať centrinu. Extraction request confirmed. Shuttle inbound. To si mohl hodit sem nahoru na skálu. To tu je. Ona tu bola v začiatku. Jo, takhle. HMG. Jasně. Môžeš ísť ako aj little bit. Oj, Big Changus ide. ETA, T-minus 1 minute and 30 seconds. Bug tunnel breach. For prosperity. Requesting orbital. ETA, T-minus 1 minute. Dobre peklo. Calling in an eagle. Here comes the cavalry. ETA, T-minus 30 seconds. Chrobáky už neprídu. Povedali si fuck it. ETA, T-minus 20 Nedivím seconds. si. ETA, T-minus 10 seconds. Clear landing zone. This is Pelican 1. I have visual on the extraction zone. Pelikan.sk. This is Pelican 1, preparing for touchdown. Jaká protistroba z granátu? Nothing in the chamber. No poďte, no. Tady spěcháme. Pelican 1, preparing to depart. Shuttle launch No, in ja na 20 vašom seconds. mieste bežím dnu. Vieš, že som bude questy? Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent. Tak jakú hru na som bude questy? Liberty has seen you through. Tam si ten SnowRunner, ale to sa si čuje sa, že SnowRunner je Sleep Runner. Tak povedzte mi. Povedzte mi, diviaci, jakú hru k Song Requestom? Solitéra.
Prichrobáke ne, ale potom neskôr ja tiež už nejaké... Môžeme si dať večer aj geogestra. No? Tak o koľkej môžeš? No ja skôr ako 8:30, 9 nebudem voľný. Takže okolo tej 8:30, 9:00? No. A sa by možno 22+. Tak by som to nezapínal o 7:00, ale dajme tomu o tej 8:30, 9:00. Alebo o 8:00. Vyšlo. Ne? Asi hej. Bo ja som bol slepý jak patrona tiebe. Medium obstiažnosť. Operation complete. Tak jedno rychlý zabití titána a pak jeden blitz. To máme na půl hodiny hotový. Ok. Teraz sme počuli slovo haz. Dneska bol obed chujový, aj večera je chujová. Tak dneska si asi niečo objednám, možno, asi neviem. Musím sa povedať, na čo majú akcie. Jednoho titána? Berem oného. Sekunda. Berem si takúto výstroj. Bude tam jenom jeden, takže to nemusíš přehánět. Už tak máme docela overkill. Poďme na burgerik o 5:00. Burgerik, že by som si objednal tu po 10:00. Hodně super větkolom, čo nikdo nechcete. Ale tady jsou vrata, jdem to otevřít. Jo, jdeš se mnou? Jo. Found something, tagging location. I'm on it. A sakra, co to je? Radši nebyl, jak nám bude padat hra. Prej. Podle některých lidí. Ale to ostatní klidně můžeš, no. Si kolik nějaká medaila? No, za ty nakupuješ všechno. Zbraně, boostry, armory. Takže to chceš. Tu je velký. Jak velký? Ten titán? Ne, ropový.
Heavy. Kurva, Charger. Eagle 1 returning to destroyer for resupply. Freedom forever! Found something! Reloading! Może z toho Chargera trafił s ním. Ne, vůbec si ho netrefil, ale já v té moze nevidím kam utek. Jo, tady je. Jenom nohu jsem mu odjebal, takže smůla. Dobre, čúry zavreté. Requesting orbital strike! Tu ja som nevidel ani tyč. Help? Bacha, to pení autokanon. Je to nejaká veľká sračka, ukusla mi ruku. Tak si daj onu, ne? Nechci ju. Kde je ta velká sračka? Na mě. Nevidím nic. Aha, tamhle. Ano, to jsou chargery, stačí jenom ho oběhnout. To se ľahko povie. A nebo trefit raketou do ksichtu. Takhle. Dobré, no. Ale neboj, rakety budeš vidět brzo. Ty jsou na nízkém levelu, už na 5. místě. Což změnili, dřív to nešlo zabít takhle jednoduše, bylo to trošku složitější. Jinak jeho slabiny jsou ty nohy, mimochodem. Je jedno který, ale když je k tobě zády... to odražalo všecko. Ano, ale když je k tobě zády, ty ho musíš oběhnout. Nemusíš ani sprintovat, stačí jenom když se hýbeš normálně a jak běžíš mu naproti a on nestihne zatočit. Takže se dostaneš za něj a jak zastaví, tak mu můžeš střílet do nohou ze zadu a tím ho načneš a pak jdou ty nohy prostředky ze předu, většinou zbraní. Obzvlášť těma kulometama třeba, co máš na začátku. A ten jeho zadek vypadá jako slabý místo, ale není slabý místo. Tam má smysl střílet jenom když máš výbušněny. Vidím hráča. Já nevidím nic přes tu hůl. To je pri mne. Chytan. Aj, čauče. Dobre, čaute, dovi. Bye bye. Dovi. Mám jsem tam pultunku. Je po mne. Je nejaká lavísť. Už máte ťana? Potřebuji trefit do ksichtu, ale nevidím ho vůbec. Dostal ranu. Tu, beží za mnou. Môžem? Presne tam. Hodně načatej. Končil. Teď je pro ně. Další, to je ten Charger, že to je? Charger. No, už jsem to chargeoval.
jestli tě valí tvoje věci někde. Prečuješ po mne. Kde tam malá kunda? Pořád tam máš toho chargera? Hej, ja nemám toto. Nemám. Já už běžím. Rakety. No, tak jak říkám, stačí, když jde k tobě zády, tak ho střílet do těch nohou ze zadu. Zrazu skončil. Supplies. Orbital inbound. Sending in an eagle. Ach. Reloading. Extraction is available. Máme na extraction, já musím jít preč. Tam nedojdú 380, alebo čo to furt padá? Ja som hodil... Airstrike a Eagle Airstrike a Orbital Airburst Strike. Penáze. Found something. Fire in the hole. A, schoríš. Jo, vím. Jsem se chtěl ohřát. Bug outpost. Sending in an eagle. Requesting air support. Zpátky. Bacha, tam půjde ten airstrike. Je dobrý. Bylo to, já nevím, co to bylo. To musel odletět nějaký sud nebo co. Dobre, idem volať taxík. Volaj taxi. Hore! Extraction requested. Shuttle inbound. Requesting fortifications. ETA T-minus 1 minute, 30 seconds.
unit. Poprosím kávičku. Requesting sentry. Proč mi to? Ja som ráno nechcel a spravili. T-minus 30 seconds. ETA T-minus 20 seconds. Requesting air support. Unleashing democracy. ETA T-minus 10 seconds. Clear landing zone. Eagle 1 returning to destroyer for resupply. Aplicada charger. This is Pelican 1. I have visual on the extraction zone. Pelican 1, landing in progress. Môžeme? Ďakujem. Pelican 1 preparing to depart. Shuttle launch in 20 seconds. Za to zabíjení se dostaneš. Extraction complete. Dobrý pocit. Pelican 1 beginning ascent. A datal zase jede. Liberty has seen you through. Nič, žiadne side missions. Ajajaj. No spěchal si, ne? Ajajaj. Tak nahánaš nás jak zduté kozy. Přesně. Ebenci. Som myslel, že hrám s Jenom 14 profikmi. minut, tahle mise. Som myslel, že hrám s profikmi a to takto, hej. Boha. Profici to nepotřebují tohle tahat, protože mají 50 level. Profici, to je až 4 level dopredu. Takže už máš maximální XPčka a maximum těch peněz, takže ti to je k ničemu, ty vedlejší úkoly. Podľa mňa ty by si už ani hrať nemal. No dobre, čekám po Šimona, je tam späť. Hneď? Tak jo, tak zatím. No ja to asi tiež za chvíľu. Neverím. Prvýkrát mám najlepšiu ekruenci. Hej. Ja som zase bol slepý jak patron. Ja to hledám blitz na 12 minut. Tahle poslední mise. Ideme ten blitz? Mission coordinates locked. Hellpods prime. Tak poďme ešte ten blitz. Engaging orbital thrusters. Orbit synchronized. Veď som skôr čau, lebo to asi nestihneš dojsť kým oné. A čo ideme robiť? Čo má zobrať, aké kuny? No čistit džure, jenom. Takže krcomet. Džúrky. Granatomet a niečo na čistenie džúr. I'm ready. Jak zval ready. Hellpod launch initiated. Fuck, jsou tady ty grcelové, bacha.
Horu si našiel hneď. To som mi napodobiť nevyšlo. Na ten radar bych se asi vykašlal. Tady jde jenom o to zavřít ty jury a být pryč. Ahle, charger. Here come the cavalry. Calling down a support weapon. Mission at 10 minutes remaining. Halus. Nechce se mu zdechnout. Už je dole. Vykrvat. Dropping a pin, northwest, 100 meters. Au. No, říkám bacha krcelové, ale s tím slagerem je sundáš jak nic a hlavně je zastavíš a nemůžu tě ohodit, když si jich všimneš. To jsou nějak moc velké chrobaky. Střílej do hlavy hlavně, nestřílej do toho zadku žlutýho, ale do hlavy. Že to tak nevypadá, ale ta prdel je vlastně obrněna ve skutečnosti. Takže to trvá dlouho, než si dáš. Do hlavy stačí jedna dobrá dávka, nebo případně 3-4 rány z brkovnice. Jo a vždycky, když se trefíš, když je nejhůř a potřebuješ se zachránit, tak granát zabije vždycky. Tady tu sviní, když ji trefíš přímo. Raketomet. No jasně, já mám ty na jedno použití, takže vždycky schodím dva, jeden si vemu a jeden tam nechám na později. Klidně si ho vem. Requesting orbital. Injury? What injury? Raketometem dokážem zavrieť aj tú díru? To taky, ale taky s ním zabiješ toho chargera na jednu ránu, že trefíš přímo do hlavy. Ona mám granáty už. Tak stačí si nabrat z toho resupply. Marking location. Never mind. Supplies. Supplies. Sending out an SOS. Calling in reinforcements. Bajde, už máme hotovo, můžeme pryč klidně. Reporting
Ale dočistíme to, máte víc XPček. Tam nahoře je supply, tam jak je topení, tak na když se teda doplní to i granáty. Idem. On už má pištolku. Extraction is available. A toto medium nest a spore spear, to je co? Tagging map. North. 300 meters. Ty díly nebo ty hnízda jsou prostě podle velikosti. Tady třeba tohle, tady bylo hodně těch děr, tak to bylo jako heavy nest, pak je medium, anebo light, když je třeba jenom 1 nebo 2. A ten spear, to je to, co vytváří tu, no ty spory, tu vlastně to ve vzduchu, že přesto nevidíš. A to se dá zničit, či? Ano, to se dá zničit. Tam jsem to na začátku zničil právě, a nevím, jestli tady bude další ještě. Dropping a pin. Northeast. 100 meters. Já běžím tamhle jenom pro loot. Ty jsou tři věci, se brání, jak je vidět. Klidně můžete už zavolat loď. Jebe. Reinforcing. Jo, samozřejmě ty věci, jak sbíráme, tak to je všechno sdílený, takže kvůli tomu spoluhráče zabíjet nemusíš. Si mal skoro povedať. Calling in extraction. Requesting advanced weaponry. Extraction request confirmed. Shuttle inbound. Poďme. Found something. Requesting orbital. Engaging orbital laser. Calling in reinforcement. T-minus 1 minute, 30 seconds. Reinforcing. Request approved. Deploying reinforcements. Tak som ho dával. T-minus 1 minute. How'd you like to taste some freedom? Calling down a support weapon. Feel good. T-minus 30 seconds. Orbital inbound. T-minus 20 seconds. Hore, ešte sa to vyhrápalo hore. T-minus 10 seconds. Poď si nám vypadať za chvíľu poloru.
Dívej. You will never destroy our way of life! Freedom never rests! Pelican 1 approaching pickup. Aiming at an eagle! Pelican 1 landing sequence initiated. Watch where you're standing. Bag's empty! Hard tunnel breach! Pelican 1 preparing to depart. Shuttle launch in To 20 bude seconds. hovno. Extraction complete. Pelican 1 beginning ascent. Pekne. Seeing you through. Tu. Na zdravie. Škoda, no, že tady nepotkáme ty lítající brouky. To je docela sranda. No. Pak přesně jak ty vězni pěchotě, jak bránějí ten outpost a přiletějí tam brouci a usekávají hlavy. Tak přesně takhle to je v té hře. Jeden zásah a konec. Vždycky tě rozseknou, buď hlavu nebo vejpůl. A že jich jsou docela hejna, jako třeba klidně 20 na jednou. To je to veselý. Tak to asi nič pre mňa. Ne, to je docela v pohodě, to bys dával. Tam stačí, když funguješ jako tureta, že je trefuješ a případně, že stihneš uskočit, než na tebe naletí. A navíc se to dá strašně jednoduše ojebat, stačí, když si lehneš a nemůžu na tebe vůbec. Hej? A pak tě rozdupe charger, no, ale to nevadí. Dobre, tak spustíme to prozatím bežek do večeře. Chudák, jak zostal stát. Reminder, all personnel must submit weekly Ty jsi nepochopil, co chce totiž, víš? Když takhle roztáhne ruce. To nejde o to, že bych chtěl obejmout. Dobre. Tak... Čafte. A večer teda okolo tej 8. 8, pol 9. Tak jo, tak to bude rychlovka. Já budu se asi budu stávat, uvidíme. Ale večer. Alebo o 7 dáme zházku ne, v pohodě, večer v 8. dáme... Ty to nemůžeš přehánět zase, s tím sezením přece ne. Tiež pravda. Těch 8 stačí. Takže v 8 a budeme dúfať, že bude voľný peco a dáme GeoGesera a nejaké ty song questy. Takže asi tak. Jo, můžeme to zkusit. A super. Kúkneme, komu to strojíme, pošleme. Koho tu máme? Dobre, Žoši, díky za hry, čauko. Díky, čauko. Taky, čau. A počkaj ešte na týmto, na nájazd, ale komu to dáme? Mám tu Čech Trevora a potom veveričky a ten komrad nerdy, no. Nemám tu teraz koho na výber. Dáme to tým veveričkám? Haló? Však daj. Aha, radšej neodpovedá. Dobre, tak dám to veveričkám, len to vypnem. To prepnem. Hodíme to teda tým vevericám, kde sú... Aha, oni varia disciku. Na nejakom balkóne. Dobre, len to je poslať tým vevericám.
A večer sa mi zase zostal sám. Sorry. Tak večer sa divíme. Vidíme okolo tej 8. Hyena sa vrátila k civilnému životu. A Poppy, tuším, nebliká, takže ďakujem Poppy, že neblikáš a ďakujem ostatných, že ste tu zostali až doteraz. A dúfam, že budete aj večer. Do piče vyjebané skurvené SFX. Čaute.